Ahoj zelená bando. Mám pro vás první úryvek z mé školy sázení, kterou provozuji. Pokud chcete efektivně sázet, neberte sázení jako hazard, ale jako investici. K tomu potřeba přijmout fakt, že ze začátku budete potřebovat svůj čas a hlavně tedy peníze. Musíte k tomu přistupovat jako k práci. Něco, co vás živí, něco, za co máte zodpovědnost. Ne jako ke hře nebo klikání na nesmysly, o kterých nic nevíte, ani dávat na kurzy 1,12 a že si jich dáte na tiket 50 a určitě vyjdou. Nikdy to nevyjde. Je rozumné si vybrat zápasy a týmy, o kterých se snadno získávají informace. Začínám vždy den předem. Podívám se na informace obou manšaftů a na vzájemné zápasy. Druhý den si zkontroluji sestavy, zranění, vypíšu si jména hráčů ze základní sestavy do Google spíše na bulvární články a snažím se dopídit, zda nějaký hráč nemá psychický problém, úmrtí v rodině, soudy, rozchody. Většinou je to na anglických serverech, na českých moc ne. Další důležitá rada: nedávejte na analýzy, co jsou třeba na sázkových portálech, většina z nich je falešná. Analýzu si vždy dělejte sám. Jednou jsem se díval na nějaký zápas, Norská liga, asi 4krát tam bylo krásně vysvětleno, proč dát, že padnou 3 góly, ale jakmile jsem si prošel informace, zjistil jsem, že hlavní střelci jsou na marotce a obrana posílená. A tabulka nasvědčovala tomu, že ani jeden tým nebude chtít riskovat hrou dopředu. Zápas byl 0-0. V dalším videu vám vysvětlím, jak nejlépe vybrat sázku v konkrétním zápasu a proč. Budu rád, když ohodnotíte tohle video a přidáte se na tomto kanále.